Dámy a pánové, po trošku delší době tady máme zcela novou epizodku z hry Medieval Remastered na hru PlayStation 4 z původní PlayStation 1. Já vím, pro vás to není až tak dlouho, vzhledem k tomu, že jsem sázel předtočené epizodky, protože se mě předtočeno fakt hodně. Ale hej, já to nehrál další dobu a proto si říkám, že bychom se mohli vrhnout nějak dál a tentokrát už konečně dodělat tu kouzelnou zemi, jelikož je to momentálně jediná možnost, kam bychom se měli vrhnout a samozřejmě tahle série už by si zasloužila nějakou tu řekněme zlatou sladkou tečku, aby jsme ji konečně mohli ukončit a přidat si ji do repertoáru našich dokončených sérií. Každopádně já vás vítám o naší další části ze hry, která již byla zmíněna, samozřejmě Medieval Remastered na PS4 z původní PlayStation 1. Doufám, že tady tu sérii ještě máte rádi. Zhlédnutí u tohoto kousku už nejsou úplně co bývaly, ale tak přeci jenom se to sám, protože hej, hraju to 2 měsíce a furt nic s tím, že na Last of Us tak trošku peču a včera vám vyšlo nové Star Wars, které mi strašilo v PlayStationu, řekněme tak cca 2 týdny, za což se sakra omlouvám, já vím, měl se to dostat dřív, hlavně když 2 dny nevyšlo vůbec nic, tak je to takový docela masakr s tím, že teďka jo, NHLka trošičku utrpí, jinak můžete vidět, že tady používám tuhle tu radost, což je ta házecí sekera, která je naprosto senzační, protože ty žáby jsou na jednu ránu, kytičky teda na 2, ale co se rád dělá, to nedohodíme, že ne? Tak vidíte, kytička šla krásně na 2, tady bude trošičku chaos teďka. Tak 1, druhá kytí dole, 1, druhá a kytí dole. Já, ale jako inkasujeme tady docela dost damage, jako víc než bych chtěl. Skutku víc než bych chtěl. Tak 1, žába dole. On mě trefil. Dobrá. Tak paráda. S tím, že jsem se ještě nedostanem, zkoušel jsem to, abych náhodou nebyl nějak ve failech, s tím, že ty drahokamy na tohle to ještě nepomůžou, tyjo, tam je to pěkně dožnula, potvora. Že tady je 100% další, jo. Tak tady jsou ještě takhle další, my se zatím krásně to odstavy užijem na heal, protože potřebujeme toho víc než dost, mám přeci jenom jednu lahev plnou a teďka už je plný, nakonec budeme mít 2 lahve, paráda. Myslím, že ta třetí se nám ještě alespoň trošičku naplní. O, tak řekněme cca na polovinu, to si myslím, že ještě docela v pohodě. Tohle se level bychom tímhle si mohli zvládnout, myslím, že tady ta sekera je naprosto fenomenální. A můžu říct, že se nám teďka skutečně zhodí, protože jak vidíte, s tím, že já jsem nevěděl, že moc se člověk může právě takhle někam hnout, že tady je právě takhle výtah. No, hold, můj velký kicks, ale jsem tady o to, abych to napravil, takže teďka si to krásně vrovnáváme. Ještě i, jak vidíte, se zlatým štítem, který jsme získali v minulé epizodce s tím, že... A to prčic. Žáby jedny. Skurvě, no to samozřejmě nemusíte házet, ono můžete klidně picnout, ale... A když už to mám takhle v ruce připravený, jak už si říkám, proč to přece jenom nehodit do ksichtu, protože to je kolikrát mnohem lepší a hlavně bezpečnější, jinak to ani nevypadá, ale ujeli jsme docela slušnou štréku a no. Tady tahle lokace se nám tímhle svým pomalu otevírá, teďka tady bude, no možná tady budeme skákat po těch vysokých houbách, protože bůh ví, jak to Hardy mu bude, protože skákačky přece jenom nejsou zrovna jeho nejoblíbenější záležitostí. Teďka je to takový, ale že fakt jako, jestli spadnu, tak si zaskáču ještě docela hodně. Možná si i rozbiju prdel. To čekej. Ještě co? Ty potvoro. Potvora, ti tady vyhážu všechny ty vajíčka. Dobré. To je svině, a to jako docela bolí. Tak máme runu země, to je přesně to, co jsme potřebovali, takže teďka se můžeme hezky v klidu vrátit, protože tam byly samozřejmě dvířka přímo pro tuto runu, takže hej. A zatím bychom si mohli přečíst ten záznam, co je na to, já jsem docela pro, uvidíme.
Uvidíme, co nám to poví o tady tý velký potvoře, ale starost, to jsme si ještě o tom, jsme, to, toho jsme si ještě nepřehráli. To býval velký dobrodruh, ale potom tento kdysi milovaný starosta ukradl stínový artefakt ze Zarokovy věže poté, co byl zostuzený kouzelník vyhoštěn z království. Když se Zarok vrátil, byl natolik rozzuřený, že celé město vzteky rozčísl vejpůl a mnoho jeho dobrých občanů přitom proměnil v kozy. Po tomto incidentu starostovi preference razantně poklesly. Jeho znovu zvolení je v tuto chvíli nepravděpodobné, ale v dnešní době se zdá, že je možné všechno. Hezké. To je hezké. Hlavouni. Poté, co zmizel otec představený, nic nebránilo těmto pacientům, aby jako šílení začali pobíhat po celé budově. Nevíme přesně, co z nich udělalo takové nebezpečné šílence. Možná kouzla, možná měsíc, nebo prostě jenom všichni olizovali ropuchy. Vážně bys neměl lízat ropuchy. Jo, to sedí momentálně, když jich tady máme víc než dost, tak určitě. Dračí pták. Není to jen pár nohou. Tam nahoře je všehoschopná ptačí matka. A nikdo nehlídá její vajíčka lépe, nežli tahle ptačí máma. Možná se z nich jednoho dne vyklubou krásná ptáčata. A nebo možná jen krásné pytle zlata. A nebo pytle plné zlatých ptáčat? Kdo ví? No, musím říct, že hlídala skutku výtečně, protože už nemá ani jedno, takže... Jajks. Tam vidím nějaké ty goldíky, ale para tam určitě nechci. Teďka se tady krásně v pohodě a hlavně v klidu svezu a to je úplně všechno, co mi momentálně stačí, takže asi tolik k tomu. Myslím, že nějaký ten healing by ještě vůbec nebyl na škodu a stehínka momentálně fakt jako nějak zvlášť žrát nechci, takže ty nečekej nic takovýho. Nějaké ty drobáky, paráda, ty se tam přece hodí, musíme na vzpůsobě, myslím si, že 10 000 kvůli trobce, což není úplně nejméně, ale tak co se dá dělat teď. Já jenom nevím, kde pak byla ta ručka šmátralka, jež po nás vyžadovala tu danou runu. A tady je, paráda, že se můžeme pohnout, a jaj, vodička. A dobrý, tahle ta vodička nám nevadí, tahle ropucha nic nestihla. Tady už nám vodička vadí a hodně. No jo, pramen života je v háji, já vím, spadli jsme do vody. Stává se. Všem vstup zakázán. Zde jsou pohřbeni stínoví démoni, kteří jsou vypovězeni ze světa dobra a světla do chvíle, kdy země pukne vetví. Nikdo, dokonce ani temný pán Zarok, je nemůže vypustit bez stínového artefaktu. Odejdi, nebo sdílej jejich osud. Ale my máme stínový artefakt. My máme stínový artefakt, kamaráde. A konečně víme, k čemu ho potřebujeme. Ale nevím, jestli jsem to chtěl teda vypouštět, ale díky tomu se dostaneme dál a můžeme si tady užít nějakou tu zábavu, možná. Já vím, že budu stejně trpět. Musíš sebrat talisman stínových démonů. Je to zkažený předmět, ale možná ti pomůže na tvé cestě územím stínových démonů. Výborně. Hele, tady máme pohár. Tady máme pohár, ale... Ale. Co to po mně chce? Jo, oheň. Pak vlnka. A nebo tohle. Vůbec nevím, co jsem udělal, ale asi jsem udělal něco správně. No, nevím, jestli jsem chtěl vypouštět tohle to zrovna, ale... Asi jsme udělali pěkný rumbajs momentálně. Stínový talisman, to je přesně to, co potřebujeme.
s tím, že tady se potom můžeme takhle krásně vrátit pro pohár, což jako je něco, co se určitě hodí. A to jsme potřebovali, takže aspoň máme zase dvě lahvičky. Tady nějaká zkratka. Co jsi to udělal? Stínoví démoni opět pustoší zemi a to všechno díky tobě. Nejničivější a nejzabilejší stvoření, která kdy svět viděl, a ty jsi jim předčasně zkrátil trest. Určitě mají namířeno k troskám hradu krále Peregrina. Galoumír je ztracen. Ale určitě není, to ještě zvládnem. Oni se pak vždycky zhmotnějí znova, no tak tyhle jsou hodně, tak tyhle ty parchanti jsou trošku tav. Počkej, on mě hitoval, jak mě hitoval? Tyjo, tak tyhle jsou ale fakt tav. Tak máme 37%, to je hezké, jo, tady potřebujeme runu, jasné. 37%, sníž tady ještě bastard. Vážně netrefíš? Ještě žije. Paráda, jsme na 50%, ale jsme skoro mrtví, takže... Aj. Jsou hodně strong tyhle ty bastardi. Bez nevím, proč jsem nemohl máchat, ale... We are almost dead. Skoro jsme tuhý, tohle to není zrovna jako... Moje oblíbená krata chvíle. Tady bude ještě jeden a... Tady bude ještě jeden a já jdu do prdele, no. Přesně takhle půjdu do prdele. No tak tohle je fajn, to je moc fajn. Tak to bychom měli, jsme krásně zpět, já jsem si zopakoval hezky první level. Abych si doplnil úplně HPčka. A pak jsem zase vrhnul na tohle zpátky. S tím, že jsem využil náš kouzelný meč, takže to bylo trošičku dražší finance. A jak vidíte, štítek je trošičku rozsekaný, protože... Řekněme, maminečka nám dala docela zabrat, takže... Jo, asi takhle bych to řekl. No ale tady nám zarostl teďka ten kotlík, takže to máme jakoby bez šance. S tím, že tam se nám restartovaly kytičky, zajímavé. Tady už bychom se asi mohli dostat. A tady máme zase tyhle tři bastardy, takže... Hezky, máchej. Máchej, sečti síly, stačí, pojď. Tak, můžeme získat kalich s tím, že... Já už si ani nepamatuju, kudy se pro ten kalich šlo. Jo, my jsme vlastně potřebovali jít... sem takhle. Dobrý, kytí je dole. Jedna kytí dole. Zniž tu bližší, ale... Ježiši, zničí, ale... Děkuju. Hlavně nežuchni dolů a jdeme si pro náš kalich, protože jakmile už máme takhle naplněno, tak není nic lepšího, než si ho fakt vzít, protože nejsme na tom momentálně ani nějak moc dobře, takže... ale jo, dobrý, očekává nás už prý velká odměna s tím, že náš meč má jenom 2%, což aj. Není zrovna nic moc pozitivního, s tím, že tady by se ale... Tady se nám někde měl odemknout chrlič, ne? Který by právě...
Jo, tady je. Nechrleč na nakupování. Tak paráda. Takhle se s ním dá taky vymrdat. Jo, takhle tady taky. Tím, že prvně zlatý štít samozřejmě, to samý s mečem. Šipky taky, luk je dobrý, kopa taky. Paráda, ale chvíli nemá. No nic, co jsme si potřebovali, doplnili. Paráda, kalich máme taky, což je hlavní, ale musím říct, že tady ty bestie jsou fakt neskutečný. Myslím, že paráda, nějaký ty menší gury se nám ani náhodou nevrátí, to jsme do toho právě šoupli, ale zaradila s tím, že co vy tady, můžeme nějak tohle, stínový talisman, předmět skrážení stínový minimony určeno pro starší děti 12 let. Ne, furt mi to ubližuje. Proč mi to ukazovalo, ať někde aktu... Jo, já to musím pingnout totiž semka. Hlavně mi neříkej, že to je boss fight, prosím tě. On to je boss fight. Já na to nemám životy. Ne! To si ze mě děláš srandu, ono mi to tady ještě k tomu schazuje, že jo? No to je výborný. Ne. Ne. Já nevím, jak oni na tom jsou, ale... Já si tamhle říkám. No tak to mě poser. Neříkej mi, že já to musím teďka celý vody zase znova. To mi neříkej ani náhodou. No tak to mě poser. Tak teď... Teď anebo nikdy, já už věřím, že teďka nám to vyjde, tady tohleto jsme viděli. Samozřejmě to nejde zakliknout, takže... Co se dá dělat, tak si hold ještě uvidíme s fešandama ještě jednou, ale... Safra... Už mi stačili, ona kdyby měla každá třeba jakoby půlku těch životů a pak jedna zmizla, ona by to bylo docela i helpful. Protože oni jak jsou takhle dvě tyhle ty bastardky, tak... To je fakt masakr. Fešandy to zrovna nejsou, hold je to taková, jak já říkám, přítelkyně po ránu, no. Nemůžem to bere za 2 kila. Bych se musel taky trefit, ale že? Ne, takhle blbě, ne, to prčí zvona, kdyby ta deska aspoň se nenakláněla tak blbě, ještě máme pak 1,5 slotíku. Posledních 700 životů. No už jim to bere jenom po kilu. Dobrý, ta jedna už je ryb. Dobrý, oštěpy to zvládly. Démonická demolice, jo, ty oštěpy jsou na tohle jsou naprosto bravurní. We did it. My jsme to zvládli.
Dámy a pánové, my jsme to zvládli, stalo nás to teda úplně všechno pomalu, ale... Pomalu všechny oštěpy nás to stálo, ale zvládli jsme to teďka tady strašně, ale strašně moc healů, sám se tomu divím. Já samozřejmě neodolám a beru, ale může to být předzvěstí něčeho mnohem, mnohem horšího. Oh, ano prosím, pojď vyhýluj mě, pořádně mě vyhýluj. Paráda, teď jsme úplně na full. Oh, jak jsem poprvé spadl, tak už jsem z toho měl jako fakt docela nervy a měl jsem z toho strašný obavy. Tohle to sbírat nebudeme, uděláme hop dolů. Jo, aha, to je takhle celou dobu na... Čistě na propad, hm? No jo, ale... Co teda teďka po nás ta hra vlastně chce? Tady máme jednoho bastarda ještě. Kterého se docela v pohodě postaráme. Takovouhle tu olé metodu. No musíte se trafit samozřejmě, že jo? A on mě stejně hitnul. Bastard. A co, už je po něm, už je v ripu. Tady si rychle nakoupíme, protože samozřejmě tohle to určitě chci opravit. Tyba, ono to je drahý jak svině. Na tu opravu to taky chci opravit. A do kuše si taky koupíme. Oštěpy to pro taky ty krásy, to je drahá záležitost, no. Tady našetřit něco je fakt pomalu impossible, protože vy jakmile používáte ty silnější zbraně, musíte počítat s tím, že se hodně, ale hodně prodraží. Ty chrliči by mi měli dávat nějakou určitou slevu, si tak říkám, protože tohle to je skutku absolutní masakr. Co z toho uděl? Jo, tady vlastně jsme získali rovnou, na to jsem zapomněl. A teďka máme zasloužený konec této epizodky. Tohle to bylo strašný, Ale máme další pohárek, což znamená další síň hrdinu pro nás. Paráda, s tím, že vím, že nám chybí ještě jedno. To nám nic nového neřekne, trošku škoda. Oh, 11 pohárů, 11 parádních pohárů, myslím, že on se asi zaplní celý strom, takže nebo celý stůl. Už budu pak asi popravdě docela čučet. S tím, že tady nám samozřejmě nic nedávají a my, já celou dobu říkám, že budeme tady panu Kentaurovi, tak schválně co nám dá. Mám tu něco, co vám mohu předat, ale nemám ponětí, co to je. Chcete si trochu zariskovat? Cože jsme získali? Dlouhý luk plamenů. Připravit zaměř a pal. Hezké, tyjo, jakože máme ještě od něj zbraň navíc, to je bomba, to je pěkný. To je určitě pěkný, neříkám jako, že bych měl rolat, to určitě ne. Jsem za to rád, děkuju moc, ale... Další estuska, jako by docela bodla, protože tohle to už je docela masakr a... Přeci jenom něco by bodlo, jako ještě navíc nějaký ten heal, vím, že tady se dá jako fakt docela vymajstřit do vysokých, ale fakt vysokých úrovní, nevím, jestli je to tím, že si to budeme tam se bude hrát znovu, ale myslím si, že až takovýhle masakr to nebude. S tím, že teďka se nám konečně otevřela nová lokace, konečně můžeme mít nějaký ten další progres, a co pak to bude? Tůně starých mrtvých. No, zní skutku zajímavě, takový milý na popek pomazlení. Ale já myslím, že pro dnešní epizodku to bude absolutně všechno. Vím, nemá půl hodinovku, ale já bych rád dal přeci jenom další celý level. Já jsem hlavně rád, že jsme se konečně pohnuli s tím, že samozřejmě tu kouzelnou zemi, jak jste viděli, jsme udělat nemohli, protože bychom neměli daný stínový artefakt. Takže z toho směru je tomu prostě tak, no. No nic, dámy a pánové, já vám hrozně moc děkuji za zhlédnutí této epizodky. Doufám, že se vám tahle série ještě stále líbí. Vím, trvá mi to strašně dlouho, už jsme měli mít dávno dotočenou. Ale jak to mám prostě hodně, teďka mám to hodně i normálně mimo,
mimo natáčení, tak je to prostě masakr. Ale věřím, že se nám to velice brzy srovná. Rád bych oddělal, no rád bych tak 3 let's play série zlikvidoval a pak bych se vrhnul právě že na další. S tím, že, jak už říkám, Medieval se nám zdárně blíží ke konci, už aby to bylo, tak též Surge. A potom nevím jak to bude z Last of Us, to určitě budu točit, ale asi se trošičku víc ještě bych měl vrhnout na... Trošičku víc by jsem se měl vrhnout na Star Wars Jedi Fallen Order, protože na tom jsem si mohl natáhat ještě víc lidí a já jsem to teďka strašně bojkotoval tu sérii, hrozně dlouho nic nevyšlo a poprvé kvalita těch videí je na dost tragické úrovni podle mě v poslední době, ale tak co se dá dělat. No nic, dámy a pánové, vám děkuji za zhlédnutí tohoto kousku, případně se vám líbil, nezapomeňte zanechat lajčisko, popřípadě odběr. Já vám ještě jednou děkuji a uvidíme se zase u nějakého toho dalšího počinu. Tudíž zdarec.